Vítejte zpátky. A dnes jsem se asi posral lišit Pavel. Pavel mi posílá rupáky. To bylo hodně rychle. Wow. Ne, ne. On tam opravdu... Proč koupil tu z obchodu? On koupil tu z obchodu. Ach. Jako děkuji. Ale když už se vylepšuje, tak se vždycky vylepšují ty 22. Tady tyhle 22 level schopnosti kvůli tomu, že hej, to dělá větší damage. Ostatně tady toto je 26 a dělá to stejný damage jako 24. Ale jako hej, děkuju, tohle bude nechutná raritka teda. Holy shit. Si schovám někde. Budu to mít jako rare item. Tohle už asi v životě neuvidím, takže hej. Já to chci vidět, jak vypadá ta 26. Holy shit. Wow. Jako... Hej, je to hodně cool, no. Je to hodně cool. A tak na druhou stranu pořád to bude brát jako pěkné kotle. Nebo lhát. No já jsem se trošku urval a asi jsem udělal chybu. Ale naposílal jsem si věci, které jsem už jako rupat nechtěl. Koupil jsem si meče, vydělal jsem si a koupil jsem si meče, které jsou krásné, by the way. A nikdo mě nepřesvědčí o tom, že nejsou. A hned si tam dám skin, protože další meče už kupovat nebudu, protože je to kurevský drahé. Anyways. Pekné, pekné. Tady tyto věci jsem si stáhl z hlavních postav, takže hej. Toto je za úkol, toto je priorita číslo jedna. A potom toto bych řekl, tyto dvě věci budou priorita číslo dvě. Uvidí se, jak to půjde. Samozřejmě nechci nic jako zaštěknout, ale mám z toho strach. Je 300% event, na ten jsem jako docela čekal. A jako byl bych moc rád, kdyby něco vyšlo, ale mám z toho strach, no. 300% není zaručené, že to vyjde, že jo. Těch 300% tak nemám moc. S těma budu muset šetřit. Oj, 22 ruce. Pěkné. Kdyby šli aspoň jako na ty 2, 3, 2, 4, tak budu jako happy. A teď musím teda tu kůž, protože mám pořád na sobě velký. A potom uvidím, co půjdu dál. No. OK, kůž je 22. Co bych měl jít, jako... U té dýky a meče mě tolik nebude vadit, když jako padnou dolů, jo. Protože budu mít ten záchytný bod a u toho mi to asi nebude tolik vadit. U tohoto třeba to bude už horší, no. Takže asi všechno dám na 2-1 a potom hodím prostě řadu. Potom hodím řadu a uvidím, nemůžu ani přesunout, to škoda. A uvidím, co s tím udělám, no. Jo, je to trošku nechutný, protože všechny věci, jako teď si snížím o jeden stupeň. Ano, je to smutné. A jako měl bych si možná něco nechat. Zároveň, jako když už to, tak hej, zkusím, no. Tak jo. Tak jo, já teda schovám si toto a zkusíme něco rupnout. Můžu na sebe něco obléct, tak pořád nevypadám stejně na těch rupacích videích. Tak, třeba takhle. Jako 300% je hodně, hodně. Jo, zase budeme upřímní.
300% je krásný. Jo, já pořád mám ten velký, tak já ho musím zrupnout dolů. OK, už je zruplý. OK, takže teď pojedeme řadu. Asi budeme začínat tou kuší, protože ta je krst. Tak jako kuše může jít. Kuše může jít, zkusíme kuši. Kuše je dole. Ruce bych měl dát 300, protože ty ruce fakt jsou jako nutné. To bych nerad jako někomu něco dlužil. Hey, that's pretty good. That's pretty damn good. Meč už můžu jít s 200. Uvidíme. Kdyby vyšel, kdyby to byla bomba, holy shit. Kurto, o tom žádná. A teď mi ty důležité nepůjdou. O co? O co, že ty důležité teď nepůjdou? Ten real deal tady. O co, že ty už nepůjdou? Schválně. No, to nevyšlo tak, jak bych si představoval teda. Jako šlo to. Šlo to nahoru. Té knihy se nejvíc bojím, ona je krst. Hezky. Moc pěkně. Wow. Ta kniha je krest, no, to si možná měl dát 300. Oh, je to tam, to kusy. Hezky, hodně hezky. What? K to teda čumím. Takže akorát kuš zůstala a meč. To je fucking sweet, WTF. Jak všechno 23. A víš, kniha, Kušelek je 22, to je krásné. To je velmi krásné. Holy shit, možná ten 300% event fakt jako pustili, co já vím. Třeba fakt jako, holy shit, tohle je pěkný. Hezky, moc hezky. Dívá jsem se a jediné, co mi chybí na 26, jsou boty. Takže potom můžu zkusit boty. Jo, toto jsem nerupnul. Jasně. No, takže ještě to mi chybí a to je docela důležité. Takže neradovat se ještě zavčasu, protože holy shit. Mám tu prokel, ale ten je takový na okrasu, no. OK, takže asi bych první měl zkusit 200. Jasně, vím, že mám ten elík, ale jako už nemám nic 19-kového leda. Šperk. Nope, ani šperk. Já už tu nemám nic. Jako chránič bych mohl zkusit jít nahoru, ale nevím, jestli to není škoda. Ok, dýky tu jsou, ale to jsou takové dýky jako, no, for fun. Nemám plášť teda. Schovaný, když jsme u toho. Ať to nevejstím jako. Jo, mám tu pláště. Tak vytáhnu jeden plášť asi. Jako podle mě je to asi nejschudnější řešení, než jako přijít. Wait, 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 jak jako 22, snad 20, ne? Než přijít o ten elík, tak ho zkusit využít teda na tady toto. Jsem myslel, že to půjde mnohem hůř. Takže jako ty budou potřeba ty velké výtažky. Ale hej no. No. Tak ještě jeden pokus dáme plášti, jako co s ním. Kam ještě jeden pokus. Já bych to rád zrupnul, že jo, abych jako. Ale no tak. Ach jo. Že mě je to škoda jako rupnout si ho na 21, že jo. No a ten páč zrovna vyšel.
OK, plášť 1 a 2 schovat a vytáhnout náhodný plášť 3. To fakt. Ještě, že jsem se tu nazásobil, jinak bych teď panikařil a přelogovával postavy a dělal tady blbosti. Prosím, rupni. Nečekal bych, že jako to uslyším někdy u sebe ve vylepšovacím videu, ale děkuji. Děkuji pěkně, holy shit. OK, kuše. Myslím, že teď musíme udělat větší jako zásobu 19, jinak tady máme problém. My o 19 a už to je, takže to v pohodě, úplně v klidu. Ach jo. Jako tady toto by potěšilo. Jsou tam 3 džemy, takže to by bylo luxusní, ale asi to nevyjde. No. Jup, vyšlo. A tak nevadí, nevadí. Já bych měl teda dát pokus do těch větších srand tady. Tohle by bylo luxusní, no. Jako hodně luxusní. Ouč, nevyšlo. Jo, já mám ještě toto, tyhle vidle. No jo. Já tam budu muset dát 300, protože já o to nechci přijít, ale prosím. Prosím. Ne, já to chci nahoru, ne nahoru trochu. Fakt. Nemyslí jít do tohoto, to když tak bych si měl asi nechat na jiné vylepšovací eventy, protože těch 300 mám fakt jako málo. A nechci jako to vyplýtvat úplně na kraviny. Takže asi bych to udělal teď takhle. Ta hulka by byla sweet, no, to neříkám nic. Hezky, OK, tak to už vypadá jako trošku líp. Jako rád bych si pořídil nějakou jako s magickým poškozením navýšeným, tak je to třeba tady, ale jako ježišmarja, pro moje rekreační hraní, Jesus Christ, úplně v pohodě, hele, úplně bez problémů. Kuši legie tam dáme zase na zkoušku. A teď to bude rupat, prosím. Teď naopak to bude dělat jako problémy, že jo? To je klasika. Na to jsem zvyklý už trošku. What? Ne. Já jsem tam nedal. A teď mi to nevyjde nahoru. O co? Se vsadím, ty vole. O můj bože. To jsem posral. A já už jsem tam řešil ten efekt na té šavli. Ale už jsem byl happy, že nemusím, že je to 19, že to mám stakle na tom. Jestli se ten efekt zruší, tak jsem v prdeli. To normálně říkám, že jsem v prdeli. Jako na férovku. To je pěkně na hovno. Prosím. OK, na ty ruce už nešahám. Nešahám na to. Krása, nechám to tak. Tohle by mohlo jít nahoru. Prosím, pěkně. Jo, já mám. No, tak to nemám s 300. Já tam mám totiž epit, ten velký. Ne, ne. OK, tak tohle byla škoda. Tohle byla jako přímo škoda. A teď mi to nevyjde nahoru a můžu se jít klouzat. Já už to vidím. Já už to vidím, že budu bez efektu. A budu to moct změnit jak ichtyl. No. Jako jasně si říknu to, no tak si naměníš ten efekt na té jedné věci. No jako jo, no. Ale tehdy mě ty kalhoty, já si vzpomínám na kalhoty, které chtěly 103 pokusů změn efektu, aby byly lávy. 103
3 nebo tak nějak. Prostě já jsem z toho úplně šílel. Takže jako hej, je lepší, když to vyjde, jo. 103 pokusů, jako jo, jasně, zažil jsem i jako změnění efektu, kdy to bylo jako na první, druhý pokus, jo. Ten efekt, který jsem si přál. Takže jako nechci být takový, jako ne, vůbec to nejde. A to zase není pravda, jasně, že to není jako každý případ a ty kalhoty byly fakt jako jediné, jo. To byla výjimka, které šly takhle hrozně, jo. Ale pořád jako říkám, že mám jako zkušenost negativní a fakt jako padlo víc jak 100 pokusů. Myslím 103 pokusů do toho padlo. Já jsem úplně z toho dostával mrákoty. Úplně prostě mi z toho bylo zlé, normálně. Jsem viděl ty peníze, že jdou do pryč. To se mi ulevilo. Teď si dávat pozor, na co klikám, ale... Holy shit, já mám to, zase, že to poseru. Tady. To by mi bylo podobné. To já se znám, hele. Prosím. Prosím, plus 23 a skloň a jsem na save pointu. Hezky. Moc hezky. Už jsem se vyšvihl nad tisícovku damage. Tak to je sweet, to asi nechám. To asi jako můžu to nechat, jako proč ne? Tady toto teoreticky jako taky můžu nechat, jako. Tady akorát se mi jedná jako o asi tu kuši a jako všechno je krásné, jako. A kdybych měl ještě ty boty, nice, kdybych měl ty boty ještě, tak bych mohl vlastně skládat celý set 26, protože jako 28 jsem nevylepšil žádnou. Sice jsem viděl jako, viděl jsem hráče, tímto zdravím, od kterého jsem kupoval i tyto krásné meče, který měl jako set na level 9 a plus 28 jako všechno. A ty luxusní magie, a já jsem na to čuměl, ty vole. To je závist, jak mraky. Ale ne, fakt jako to měl luxusní, to jako, hej, do toho musel investovat úplně nechutné peníze. To jako, na druhou stranu měl i kuš na level 1, no. Plus 28. S 5 gemama. Takže jako, a jeho investice jsou velmi zajímavé. Zase jako na druhou stranu, o kolika hráčích můžete říct, že něco takového mají, že jo? Takže já to zase na druhou stranu chápu, že tady toto je něco extra, no. Ty boty, kdyby vyšly, tak mám prostě luxus, no. Nemám luxus, no. Aspoň tu dýku, ne? Ne? Co? Jako vyšly mi teď krásné věci, to jako... Dýka 24, wow, tak to je luxus. Asi to nechám na těch 24. Jako mně to přijde jako ten původní finish line a ten je nádherný, jako 24 něco. Asi to tam nechám na tom. Anyways, tyhle věci, já nemám zase 19, že? Nevadí. Tak to zkusím tam rubnout. OK, 24 kuše, kterou si objednal tady Pavel, sponzor. Holy shit, to je nádhera. To je opravdu krásné, jako. To klobouk dolů, to je krásná věc. 24, what the fuck? Tak já mám normálně chuť tam dát i toto, jako jasně je to retardované jenom s 200, ale jako se zkouškou. A škoda. Tak já už nemám bohužel jako ty 300, no. Jako. Já nemám už. Jako je to škoda, no, s 200. To už asi bych na to měl kašlat upřímně. Už bych to neměl jako na to sahat, protože ty mi když tak rupnou,
A teď už nevyužívám maximální potenciál, no, což je škoda. Takže to už je zbytečné. To už ty dvoustovky nejsou tak good. Jako, holy shit. Tady toto asi budu už nechávat. Jako vytáhl jsem to o ty stupně, co jsem chtěl. Ten 24, ježišmarja, já jsem chtěl 22, takže vůbec jako neřeším. 24 kůž. Tu potom můžeme zkoušet někdy, že jo, zase. Ale teď už asi ji nechám. 26, to je luxus. Takže maximálně dám poslední pokus do meče a končíme. Ale tohle bylo jako krásné, no. Tohle bylo asi jedno z nejúspěšnějších videí jako vůbec zatím. Takže děkuji za sledování a zas někdy. Čau. Baškoda.